Já se na to těším strašně, jsem nadšený, že jsem se tam kvalifikoval, že se to povedlo, že ty limity jsem nějak pokořil a teď už právě probíhá, jak jsem říkal, ta příprava a uvidíme, jak tam všechno dopadne, ale natěšený jsem hlavně na tu atmosféru, protože všichni říkají, co už tam byli kamarádi, sportovci, právě spoluplavci, takže říkali, že atmosféra tam je prostě úžasná. Určitě bych chtěl vyhrát nějakou tu medaili jednou na té paralympiádě, to byl pro mě fakt jako životní úspěch, který jsem si přál už asi v 9 letech. Hraju na klavír, na kytaru, na akordeon, to jsou moje koníčky a občas si zahraju šachy ještě, jsem dřív hrával víc, ale teď už jenom na počítači. Skládám si svoji vlastní muziku, jako nějaký melodie na klavír, potom mě baví hodně biologii, takže si studuju nějaký biologický fakta a takhle. Takže to jsou asi takový volnočasový aktivity.